Čus lidi, tady je Vokulkář a hlásím se s dalším komentovaným replayem v poměrně krátký době. A jak můžete vidět, je to s Evanem, ponožkovým Kamu a jako obvykle moc vidí červení tápou. Je to hra ze včerejšího streamu, dneska je čtvrtek, je to hra ze středečního streamu, ve středu, na začátku listopadu, 3. listopadu jsme hráli hru s Evanem, která začala velmi zvláštně. A skončil ještě zvláštnějc, takže jsem se rozhodl, že se o ní s váma podělím. A jak můžete vidět, jsme na Prochorovce. Jsme v zajímavém matchmakeu a tahle hra začala velmi zajímavým způsobem, kdy já jsem prostě na streamu řekl, jdu si udělat protein, pouštím bitvu s Evanem, chci dostat Prochorovku a chci, aby proti mně bylo VZ-to. Je proti mně Bulldog, ale jinak to vyšlo docela dobře. A ještě jsem chtěl něco říct, než pustíme tu bitvu, tím, že tady na začátku máme ty možnosti k tomu setupu. Já to hraju na full Kamo a maximální dohled, čili ultra spotting v sekundárním slotu, potom mám věci na, když se dostanete do města, v podstatě nepotřebujete CVSko, že jo. Ale v podstatě CVSo, vejfuk a kamuflážní směrnice tomu tanku dává docela zajímavý kamo, že je zhruba kolem 60%, abych úplně nekecal, to už rádi oko. A umožňuje vám to dělat poměrně zajímavý play. Takže jdeme na to, ta bitva je poměrně dlouhá. Na začátku bitvy já jsem samozřejmě AFK, protože jsem jako přišel trošku pozdějiš. Tak. A jsem rád, že máme bug. Není slyšet zvuk tanku, což je skvělý. Mimochodem dneska byl update, jo, takže včera jsem hrál tenhle replay a dneska je update, tak doufám, že to nesouvisí s tím. No takže si budeme muset vystačit s mým komentářem, protože... Zvuky tanku. Prostě nejsou, že vrum, vrum, vrum. Že klasika, já najížím tady do té pozice a snažím se dostat tady do té řady těch křovíček, abych nakrásně začal spotit ty nepřátelské tanky. A teď tuhle chvíli si ještě jak jako povídám s chatem, dočítám si a teď říkám, kurva, co mě spotlo, sakra, dostávám. A chtěl jsem jenom upozornit, burák jsem dojel dřív než já a to byla asi dříva úplně moje chyba. A já jsem měl těma dokama, možná jsem měl zkusit jet nejdřív takhle vrchem. Jo, tady do toho křoví, já jsem občas dřív jsem jezdil tady do toho křoví s nějakým lightem, co třeba není Evan, nebo když je proti mě kolový vozítko, protože tady z toho křoví jste schopný spotnout ten ASM nahoru, plus jste schopný spotnout tanky tady na tom horizontu. Já jsem tohle neudělal, a burák mě spotnul, dostal jsem hnedka od Projeta, dostal jsem od buráka, Evan má problém, má jenom 900 HP, oproti všem ostatním osmičkovým lightům, který má myslím, že 1100+. Tuhle chvíli jsem v podstatě na jedničku téměř od všeho, jo. Jako ještě si nabiju Hčka. No tak dobře, tak teď víme, že tam je ten burán, tak to zkusíme znova. Ten tank je naštěstí tak prťavej, že dokáže se pohybovat tady v těch křovích poměrně zajímavým způsobem. Další věc, jak spotit tady na Prochorovce, ukážeme si to potom i v další části. Využívejte té ulice, jo, protože když prostě stojíte v těch křovích, tak se snažíte pípíkovávat z těch křoví, tak abyste viděli skrz tu ulici. Já tady už tady vrátím na pohled, kterým jsem hrál. Ale to TPčko není můj spot, myslím si, že ho spotlo to RHMko, protože on je úplně někde pod horizontem a nemyslím, že CVSO funguje tady na ten den. Ale každopádně, týpek se rozjíždí, já se snažím dostat co nejblíž k němu. V této situaci vás ty tanky spotnou na 50 metrů, jo, což je proxy spot. Je to rangerový spot, tady vidíte prostě spotím tanky na středu. To je poměrně dobrá pozice, dostanete sem, vidíte ještě skrz tuhle tu díru. A teď já jsem se ho strčil a sleduju ho, jak je daleko ode mě, jo, jak je daleko ode mě. 50 metrů, 52, 50 a už vím, že musím jet. Už vím, že musím jet, protože vím, že se spotnu. Takže okamžitě odjíždím. Máme tady na výleně relativně málo tanků, ale máme hodně tanků na středu. A jestli něco víte o Prochorovce, když se pušuje z té severní strany na jižní, že když jedete tady přes to pole, tak jste z toho středu vidět. Takže v tuhle chvíli to vypadá, že náš tým v podstatě na tom není úplně nejlíp. Tady vidíte, jak funguje CVS, ale v podstatě spotím skrz ty stromy, tam s někým dělím ten spot, možná s tou Vekou, možná s tím TSM, ale to v podstatě není důležitý, důležitý je, že TPčka vezla. Vidíte, já se snažím nacouvat si prdelí, abych samozřejmě, že ho měl šanci jako vyakcelovat. Jediný, čeho se teď jako v tuhle chvíli bojíte, je, že se za váma spotne nějaký tank a někdo vás bude chtít jako trefit, bude chtít trefit ten tank a trefí vás prostě na blind. Ale to je prostě riziko takovýhohle toho bushwankerství. Mezitím burák na středu dostal další slušnou ránu, teď máme 2000 spotting, naše Veka svítí. Myslím, že Sparrow v tu chvíli mi říkal v chatu, že ten light je někde tady, protože tam byl spadlej strom. Já teda, když to oddálím, tak úplně, jo, je to možný, že někde tady v tuhle chvíli byl spadlej strom, takže v tom prostě stál ten
ten týpek. Tak se spotí 69. Tohle už je můj spot. A tohle to dělá to CVS, jo? Prostě vylepšený nějaký, jak já se tomu křovinořez, já tomu říkám křovinořez, je to vylepšený pozorovací systém. Týpek dostává spotnu garda, prostě je to nějakých 140 metrů skrz křoví, spotnu další tank. Vidíte, jak se prostě začínají ty tanky objevovat. A já popřemýšlím, jestli mám doma střetek, se tady objevil bulldog. Já vám mu jednu ránu odjíždím, on dostává trek, záhoř. Stíhá mi dát hečkem. Ale já ho naštěstí vypnu, takže jsem se zbavil nepřátelského lejta a teď zasnu. Teď zasnout. A teď se budu snažit dělat takový alternativní spotting. Mám kliku, že se na mě za celou dobu té bitvy nepodívala houska. Tady vidíte, prostě tohle dělá ten vylepšený pozorovací systém toho velitele, prostě. Já ho spotnu i skrz poměrně masivní množství křoví. On nemá v podstatě šanci mě spotnout skrz ty křoví. Já se tam hlídám toho buráka, ale s tím kamem, co mám. V podstatě jediná šance, jak mě tady můžou spotnout, je na proxy. A čeho já se snažím využívat, je, že mám za sebou tanky tady. Tady je ta 9-5, tady jsou nějaký dva tanky. Tady je to CSO, máme housku. Byli jsme kopec. Tak, jedna rána. Já se, vždycky se snažím, když můžu, prostě dám si tu ránu. Aspoň nějakým způsobem. A snažím se spotit ty tanky na té cestě, protože oni ty tanky, když budou chtít střílet, ty naše tanky tady, tak musí píknout přes tu cestu. A v tu chvíli ty naše po nich můžou střílet, protože oni tam nemají nic zajímavého jako na haldou. Tady vidíte, že se snažím schovat tady v tom křoví. Myslím, že už jsem zhasnul a jedem nahoru. Snažím se prostě spotovat 9-5, ještě svítí. 28 jsem našel, to je myslím, že můj spot. Našel jsem i Gesora na to, teď myslím, že budu za chvilku pingovat, ať po něm lidi střílej. Protože teď je na totálním openu, myslím si, že bohužel ani jedna z těchto momentálně nemá nabito. T28 dostává a vidíte, prostě to jsou jenom spoty. Teď v tuhle chvíli, tady jsem se začínal trošku bát. Říkal jsem si, kurva, kde je to, proč je to? Ono začne střílet po tom Emilovi a já možná dostanu. Takže jsem radši odjel. Spotla se Škodovka, ten mě nespot zpátky, je v podstatě jediná šance, jak oni můžou spotnout naproti. Takže já snažím píkovat přes tu hranu toho, abych tam našel ten úhel. Vidíte, jak je ty naši sypou z toho středu, tam je to, protože to si myslím, že momentálně není můj spot. No a tady se snažím prostě najít. 55 metrů, vidíte, že on mě nespotne. Já to dotahuju. Tady vidím, že na mě otáčí věž, já jsem si nebyl jistý, jestli jsem se nahoru nespot, protože žárovka má vždycky zpoždění, takže bylo možné, že otáčel věž na někoho jiného, ale já jsem nechtěl riskovat, že by to prostě jenom otočil a fouknul mě. Při tuhle tu chvíli je to 7-5, soupeři už jsou docela nahloraný, ale já si myslím, že mám jako poměrně šanci s touhle hrou něco udělat. Myslím si, že dělám docela dost dobrou práci. Už máme 8000 spotting. Tady bohužel Gesor si okamžitě uvědomil, kde jsem, zel dolů. Máme tady proče to v podstatě dělá ten crossfire. Pokud já ty tanky budu spotit relativně brzo, oni nemají šanci se k němu dostat. Já zase tady najíždím nahoru, chci se spotnout, odjíždím hnedka, protože si nejsem jistý, jestli to náhodou nebyl proxy spot. Ten kruh na té mapě není úplně přesný. Tak tohle je určitě proxy spot, protože GSOR 44 metrů jsme viděli, takže tam byl jasný proxy spot. Takže já okamžitě sjížím dolů. A proč sjížím až takhle dolů je ten důvod, protože tady může být Conqueror u toho šutru a může na mě mít rány. Jo, takže teď už nemáme nikoho na středu, protože bohužel ty naši na tom středu poumírali. A takže ten střed nemáme úplně pod kontrolou. Tak, já se teď vyjíždím a hledám toho GSORa. A říkám si, sakra, kde ten GSOR asi může být. Pořád nic, lidi na mě pingují, oni si myslí, že, že já tady nic nedělám, jo, ale viděli jste, a je to vidět i z těch čísel, že v podstatě tady ta lajna těch křoví plus ten styl, jakým je nastavený ten Evan, tak je prostě naprosto brutální, co se týče spotování, jo. Takže zase jsem si spot, proč je to na nějakých 150 metrů skrz jako poměrně kvalitní lajnu křoví, bohužel tady mu nikdo nedá, já jsem to nechtěl riskovat s tím snapem, protože jsem neviděl, kde ten Gesor. Mezitím naši konečně dopínají Conquerora. A AFK Defender na bázi, on je sice AFK, ale je tak blízko, a sakra, burák. Rychle zdrnou dolů. Myslím si, že tady mě ne. Spot, ano, spot mě, byl moc blízko. Tamhle jde 9-5, ale je tam na něj naše plná 9-5 a je tam na něj Emil. Takže tam jsem si říkal, že tam by to mohlo dopadnout OK. 9-5 vyřídila toho a kde sakra je ten burák? Kde sakra je ten Gesor? Ha, spotla se tu houska. Teď hledám ránu, ale on jí mezi tím chytnul Emil, takže paráda. Tady je burák a snažím se najít ránu, ale nenacházím a viděli jste, že jsem si couvnul a jsem a stejně se mi to nepovedlo, já jsem nechtěl, aby mě spotnul, jo, aby mě nespot na to proxy, protože kdybych on tady projel, já jsem si jel nahoru, tak ve chvíli, kdy on zajede někam sem, tak já po něm budu moct. Gesor vypnul guard, znamená, že Gesor už je někde tady a ještě zpátky k tomu Defenderovi, jo, Defender je sice AFK,
ale myslím si, že bude mít nějaký spotting, protože on je dostatečně blízko těch kolejí, kde on spotí všechno, co se houpne přes ty koleje, a tím pádem oni odsaď mají prostě free shoty. Tak. THN-ko, TNH-čko, devítková Škodovka, už se blíží k Defenderovi a za chvíli ho dopne. 9-5 jede tady za mnou a CSO je tady, takže já se snažím pomalinku, jsem na ránu, a takže já se snažím pomalinku pohybovat směrem tou lineou těch křoví, protože předpokládám, že Gesor bude někde tady a Burák se spotnul tam. To nemyslím můj spot nebo ty Škodovky, myslím, že ty Škodovky, protože bylo poměrně nízko. A Burák dává jednu ránu ty Škodovce a myslím, že Škodovka ho tam pořeší. Jednou ho netrefil a Prásk teď ho do CSO a tam se řídí Gesor a tohle musíme uznat, že soupeři udělali velmi pěkně. Já si tady zajíždím, bohužel jsem netrefil, možná jsem měl zkusit vystřelit i bez toho, aniž bych si zajížděl to křoví. Udělali to prostě dobře, dva zásobníky, rozhodli se, že sem najedou, Gesor za to nakoupil trošku, ale nenakoupil moc. A teď je tady Gesor, který má že o 1200 v klipu, jsem tu já. Je tu CSO a je to TV5K. 9-5 jede, počkám, až to protože to jezdí. Čekám, že jede trošku víc, abych měl jistotu, že z jeho strany to křoví bude neprůhledný. A krásně mu dávám dvě rány. Tak, teď zůstanu stát tady v tom křoví z jediného důvodu. Kdyby Gesor se chtěl rozjet nahoru, já ho spotnu dřív. A tím pádem on by naše CSO by vědělo, že jede, dokázal by se na něj připravit. Tak, tady krásně ho Artinka a trefila. CSO mu dává 1084, GSO předpokládám, že ještě nabíjí. Takže easy peasy, bohužel teď ho týpek treknul a mě se nechce úplně ještě rozjíždět. Říkám si, jak mi sakra zasnul, jo, je to nějakých kolik, 370 metrů, ale ono vypnul slepici. A tak jsem říkal, dobře, tak teď už se rozjedu, protože už ta 9-5 je tady, v tu chvíli, kdyby to, proč to mě tady někde vyplo, tak on už na ně bude mít ráno, já jsem se bál, že bych zkusil někam najet. A to proč je to si mě outspotlo nějakým záhadným způsobem z křoví, samozřejmě se to může stát a zabil by mě a ta 9-5 by nebyla v pozici, kdyby na ně mohla střílet. Tak, tady je proč je to, vidíte, že kontroluji, jestli mám nějakou double boše, než jsem se ho našel, tak ho 9-5 vypnula. Takže poměrně zajímavá bitva, nakonec 9910, skoro 10k spotu, nějaká lehká damage, ale o damage to vůbec nebylo tato bitva. A v této bitvě chtěl jsem vám ukázat, že existují i alternativní druhy spocení na Prochorovce, než si stoupnout na nějakou E1 buš a čekat, až vám všichni přijedou, jo. A tuhle tu strategii můžete využít, i když na začátku využijete to křoví, jak jsem vám říkal, že jo, na tom F3. A oni pak třeba začnou tady pušovat, tak vy tady můžete dělat takový kolečka, jde to dělat i s jiným lightem s Evanem. A kolem té spodní řady těch buší a budete vlastně spotovat to, co je na druhé straně, pokud máte tanky v této pozici. Pokud ty tanky se vlastně poskládaly jako ty naše, tak ta pozice je celkem jako easy. Já si myslím, že oni dělali chybu s tím, že se zastavili. Měli ten push províst podstatně agresivní a měli úplně všichni. A kdyby chvíli, kdyby byli úplně všichni, tady zabijou jeden, dva tanky. Tady bychom tady měli jeden tank, že jo? Kdyby zabili ten jeden tank, tak mají celou tu lineu pro sebe a tohle samozřejmě rozstřílej. Ale neudělali to, takže se povedlo takovou zajímavou spotáž. Takže se jdem podívat, jak to dopadlo ve výsledkách. Nuže, máme tady výsledky, je to Emečko. 160 000 kreditů, myslím, že tam byly 25% kreditové zálohy aktivní. 5000 expů, daily double. Dostali jsme hlídku, dostali jsme druhý znáček. Bohužel už tam nebyl žádný blind spot, takže to není přes 10k spotting, ale i tak si myslím, že poměrně slušný. V podstatě takovýhle výsledky chcete prostě ne 10k spotting, ale dobrý spotting chcete na Prochorovce mít s Evanem, protože to je prostě ta mapa, na kterou vy se těšíte v celý té rotaci. Já jsem si jak trošku vybrečel a dostal jsem jí skoro 1600 base expů na to, že máme prostě jenom 1 kill a 900 damage. Je poměrně hodně slušný. No tady vidíte, že ty naši stříleli v podstatě skoro všichni stejně. U nich Burák, protože to zahráli dobrou hru, ale nakonec to nestačilo. Ještě kouknu detailní výsledek. Tady mě to dělo docela podrželo a snažil jsem se ty rány dotahovat přes Evanem. Úplně nechcete snapovat, ten tank na to není úplně jako stavěný. A i přesto, že to hraju full gold a i přesto, že tam mám žrádlo, jsme nakonec vydělali krásných 102 000 a krásný XPky. Tak jo, hele, toč vše z tohohle replaye. Já doufám, že se vám to líbilo, když tam byl problém se zvukem, to mě trochu mrzí. A jenom jsem vám chtěl ukázat takový trošku alternativnější spocení
na té prochorovce, než že prostě si stoupnete do nějakého křoví a čekáte, že vám všichni najedou, bylo potřeba trošku aktivnější přístup tomu. A zároveň ukázka toho, co ten Evan dokáže, jo, prostě na 50 metrů vás spotnou, až na 50 metrů ten tank s tím vybavením prostě na ten full spot do těch otevřených map je fakt extrémní. Tak jo, tak se mějte fajn, já se budu těšit u nějakého dalšího komentovaného replaye nebo streamu na viděnou. Čego.